Chtěli jsme do Vánoc, ale nevidím to, spíš asi si myslím začátek příštího roku. Já jsem teda zastánce spíš bungalovu, protože se mi nechtělo stavět do patra, se přiznám, ale máme ten pozemek takový normální, dalo by se říct, žádný velký, tak ušetřili jsme místo, ale té práce si myslím, že je trochu víc. No. Já jsem elektrikář, takže vlastně jsem se snažil co nejvíc využít té své práce. Tepelné čerpadlo, elektrokotel, teď tam jsou nějaké podlahovky a takové ty věci. Žena umí na klavír a takové věci, takže tu bude si moc hrát, ale stejně tady bude fotbálek. Jako jo. Až za mnou přijdou moje děti nebo někdo, že chce stavět, říkám bungalov, jinak do toho nejdu. Jako stavět teďka asi jako mě to celkem, mám toho plné kecky, jak se říká. Dal bych si tak rok, 2 pauzu určitě. No. Zakrytí oken, zajímavost, dostala za úkol moje manželka. Je to klasická strečka černá a funguje to docela dobře. Mám to právě od toho svého kamaráda, který je přede mnou, typ na úplně jednoduše, dej tam strečku, stačí to. Ahoj stavebníci, vítám vás u dalšího videa ze série Příběhy svépomocných stavebníků. Tentokrát se vypravíme za Bobem, který staví patrový dům z porobetonu a navíc má uvnitř spoustu užitečných vychytávek. Mnoha z našich videí by však nemohla vzniknout bez podpory partnerů. Dnešní poděkování patří společnosti Phoenix Group, výrobci elektrického sálavého vytápění, bateriových úložiš a technologií pro hospodaření s energií. Phoenix Group je ryze českou společností z Jeseníku s více než 35letou historií a speciálně pro vás nabízí nyní 15% slevu na nákup v jejich e-shopu a dopravu zdarma. Podrobnosti o uplatnění této slevy najdete v popisku videa. Elektrické vytápění ve svém domě použil i stavebník Bob, takže se pohodlně posaďte a pojďte se podívat, proč se Bob nakonec rozhodl pro elektrickou podlahovku, i když původně bylo v plánu podlahové vytápění teplovodní. Odkaz na konkrétní produkty, které Bob při stavbě svého domu použil, najdete dole v popisku videa. Něco o tom domečku, obecně o té parcele, jak jste k tomu místu tady přišli? Nic, no, na realitkách jsme viděli prostě, že tady je pozemek, přijeli jsme, nám se to, jako místo se nám líbilo, protože s ženou máme rádi jako výhledy, jsme tady zatím sami, ale postupně tady bude probíhat nějaká výstavba a doufejme teda, že nějakou dobu nám to ještě vydrží a zatím jsme tu takhle sami. No. Vezmu velikost parcely, velikost domu. No, já jsem teda zastánce spíš bungalovu, protože se mi nechtělo stavět do patra, se přiznám, ale máme ten pozemek takový normální, dalo by se říct, žádný velký, tak jsme nakonec zvolili variantu, že půjdeme na patro, aby jsme ušetřili co nejvíc místa. Je to takové náročnější podle mě na tu výstavbu, no, ten bungalov, nebo nevím, myslím si, to jsou tam schody, musí se ty stropy dělat a to, takže ano, jako ušetřili jsme místo, ale té práce si myslím, že je trochu víc. No. A víš, Bobe, z hlavy metry velikost pozemku a zastavěná plocha domu? Máme to, kolik to máme? 830 metrů máme pozemek a zastavěná plocha, to máme, myslím, kolem 120 metrů, říkám to dobře? Já myslím, že jo, 120 metrů zhruba, 8x13, no, to máme jako. Teď z hlavy, teď mě trochu jako s těma počtama ty čísla zaskočil. A začali jste stavět kdy? Kolik je to? 2 roky, teď to bude. Vlastně na podzim, kdy to bude říjen, nevím, jestli to můžu říct jako nahlas, ale problém se stavebním povolením, klasika, prostě to bylo peklo. A tak jsme trochu do toho kopli už jako bez stavebního povolení. Udělali jsme si základovou desku, mezi tím jsme vyřídili všechny ty problémy, které tu nastaly s různými jako detaily. Je to taková trochu byrokracie, klasika. A kopli jsme vlastně v říjnu to bude 2 roky, co jsme začali stavět. A odhadneš, kdy bude stěhování? Chtěli jsme do Vánoc, ale nevidím to, spíš asi si myslím začátek příštího roku, ale jako říkal jsem si jaro, že dáme, no, že tu zimu ještě nebudem tak jako hrotit a že to na jaro se asi přestěhujeme. No. Je to takový realistický odhad, optimisticky jsou ty Vánoce, ale to nevím. To nevidím moc dobře. A stavíte teda s manželkou? No, jako žena teďka je na mateřské, takže už tolik nepomáhá, nebo vůbec spíš. Ale samozřejmě jsme do toho
se nám podařilo to, takže ještě se nám to trošku zkomplikovalo, prostě je méně času teďka mnohem, takže je to takové, teďka je náročnější trošku, no, časově, takže tak, no. Působíš na mě velmi mladě, v kolika letech jsi začal stavět? 31, no vlastně 31 roku, no už mám 33, ale za přesně 6 dní. A věnuješ se jako v práci čemu? Máš blízko ke stavebnictví? Já jsem elektrikář, takže vlastně jsem se snažil co nejvíc využít té svojí práce. Takže od tohoto celé potom, a mám nějaké zkušenosti s rekuperací ještě, takže potom vevnitř ti ukážu tu technologii, co jsme tam vymysleli, a na to mám velký příběh, jako, jak jsem to různě přepočítával a bavil se s lidma. Už se o tom radši s nikým nebavím, protože a však to znáš, tepelné čerpadlo, elektrokotel, teď tam jsou nějaké podlahovky a takové ty věci. To jsem na to téma úplně neskutečně hodně toho jako slyšel a to nakonec, no to asi vevnitř si řekneme o té technologii, takže nakonec jsem udělal takovou zajímavou kombinaci systému rekuperace. Nevím, jestli můžu říkat i ty značky, tak od Jablotronu jsme šli do rekuperace s takovým nastavným modulem Coolbreeze, který by nám měl pomoct s trochu stopením a v letě vlastně chladit. No. A na základě toho jsem se nechal trošku zavrtat do podlahovek elektrických jako, a boileru s teplným čerpadlem. No, tak uvidíme, jak to bude, ale jak říkám, moc se s lidmi o tom nebavím, protože někteří na to mají takový radikální názor na ty podlahovky, ale ten Jablotron jakoby prosazuje tu myšlenku těch nízkoenergetických domů s tím, že je tam ten Coolbreeze, je tam to řízené, no, je tam ta zónová regulace a takové ty věci, no, což jako elektrikář všechno si udělám sám, tak proto jsem to takhle vyřešil. No. A tvárnice jsou Ytong, to je vidět na první pohled. Přesně tak. Viděl jsem tady spoustu srdíček na paletách. A to srdíčka to nám nakreslili teda kamarádky mojí ženy, vlastně jak jsme oznámili, že se budeme brát. Jako, jo. Takže nám to tady udělali takové překvapení, jsme přijeli na stavbu a bylo to tady jako takové překvapko. No. Ytong, je vidět, že budeš zateplovat. Přesně tak. Ytong, ještě řeknu zajímavost, ne, jak jsme se rozhodovali mezi Ytongem a třeba heluzem nebo jako cihlou. Já jsem původně si říkal, že když budeme dělat ty vnitřní omítky sami, takže ten Ytong mi přišel trochu rovnější. Nevím, jako jo, možná ne. Napadlo mě to a pak to řezání a všechno do toho ta práce, jsem si říkal, tak jsme vzali Ytong, no. Ale myslím si, že ty parametry, nevím, to bylo takové dost podobné, no. Jsme se rozhodli pro Ytong. Přišla mi i ta práce s tím taková trošku lepší, ale asi je to jedno. A zateplování, to jsi zvolil proč? Proč jsi nerozhodl pro široký Ytong, který už bys nemusel zateplovat? Přiznám, že jsme vůbec jakoby nějak neřešili, to jsme si nechali od projektanta prostě takhle nám to nakreslil a tak jsme do toho šli. Jako jo. Tehdy jak jsme vlastně začínali stavět, tak jsem nic nevěděl o nějakých tepelných ztrátách domu nebo něco, to jsem se učil až jako postupně. A začal jsem to přepočítávat a trošku jsem s tím, jako kvůli tomu vytápění jsem začal trošku se učit to, jak se to počítá. Mám takovou zajímavost, ještě možná pro někomu to pomůže, ale zaplatil jsem si i ChatGPT, když jsem mu psal různé parametry, třeba mám zajímavost podlahy, se mi moc nelíbily v tom štítku, tak jsem vzal a řešil jsem, jak to vylepšit. Tak jsem si zaplatil ChatGPT a říkám mu, jaká je prostupnost toho a on mi napsal parametry. Říkám, to se mi moc nelíbí. A co když použijem šedý polystyren? A začal přepočítávat. Jako. Tak si, jako, koukal jsem na to, jako, že to je úplně šílené, ale nakonec jsem došel k tomu, že jsem ten polystyren vyměnil třeba za šedý, jako, jo, podlahový, což není asi úplně standardní, ale neměl jsem moc možnost jít nahoru, ale udělal jsem toto a trošku jsem to vylepšil. Jo, takže zateplení, tehdy jsem to nějak neřešil, teďka se to blíží trošku, tak se na to koukám a přemýšlíme si šedý polystyren, tím, že to děláme své pomoci, tak mám strach z toho sluníčka, že jestli bílý třeba trochu přidat, jo, že mám takovou náladu to vždycky trochu natunit, jako vylepšit, tak jestli trošku toho polystyrenu dát víc, protože tam je 20, jestli to má smysl jít trochu ještě ven, nebo ne, tak to tak jako si tak vždycky nad tím přemýšlím a přepočítávám a vlastně mám to takovou zábavku, no. Pojďme se mrknout dovnitř. Dobře.
Zbylo ti ještě hodně tvárnic tady. To je další zajímavost. Mám asi 4,5 palety navíc z 30, což nevím, jak se to stalo. Prostě přepočítali mi to z Yitongu a zbylo jich dost. Možná jsme dobří jako v tom řezání, ale přes 4 palety zůstaly. To mám ještě na garáž a ještě zůstaly nějaké desítky vnitřní, taky asi jsme dobří, tak jeden podle projektu, ale nějak nám to přebývá. No. Takže vyzovat se nemusíš, to byl takový žertík. Než budeme pokračovat v prohlídce, mám na vás jednu prosbu. Více než 80% z vás, kteří sledujete naše videa, nemáte nastavený odběr kanálu Svépomocí.cz. Pokud mezi ně patříte i vy, klikněte prosím na tlačítko odebírat tady na YouTube. Najdete ho hned pod videem vedle loga Svépomocí.cz. Odběr je zdarma a vám díky němu neunikne už žádné nové video. Nám uděláte velkou radost a navíc nám pomůžete tvořit nový obsah pro všechny svépomocné stavebníky. Díky moc. Tady jsme vevnitř. Vlastně tu máme už teďka připraveno na to vylití těch podlah. To by se mělo dělat příští týden, proto už mám tady i ty okna zatemněné. Klasika anhydrit, prostě to si sami dělat nebudeme, to nám bude dělat firma, protože do toho to si nevěřím, že bych to měl úplně jako dobře udělané, takže toto nebude své pomoci. Jinak prostě omítky jsme si nechali dělat z důvodu časové úspory, protože jako přemýšleli jsme i nad tou variantou těch sadrokartonů, jak se vlastně lepí na ty stěny. Nakonec říkám, z důvodu časové úspory jsme do toho šli, že jsme si vzali firmu a nechali si udělat sadrové glejtované omítky. Jako jo. No. Když se mrknu na podlahu, tak je tam to, o čem si vlastně hovořil. Tak mi jenom řekni, co to je za systém, jestli je to nějaký komplet řešení od někoho. Je to tak, že vlastně ten Jablotron, ten celý příběh začíná takhle. Já jsem byl zastánce tepelného čerpadla s tím, že jsme měli napnutý rozpočet, jako fakt hodně. Tak jsem přepočítoval, říkám, dobré, dáme si elektrokotel, něco se našetří, vyměníme to za tepelné čerpadlo v nějakých letech. Jo. Potom teda, jak jsem nad tím různě přemýšlel, tak jsem potkal kolegu, který se zabývá těma podlahovkama. Ten mi říkal, jako, že jsem elektrikář, takže si to mám mít spočítat. Jako, jo. Tak jsem začal počítat. Jednak finance a druhá mi říkal, když mám kolem 5 kW ztrátu domu, jo, teda možná mi to tam někdo zhejtuje na tom YouTube, ale tak už mám začít přemýšlet, že třeba už se to zas jako tolik nevyplatí jít do toho tepelka. Tak jsem počítal a nakonec jakože ten nákup je úplně směšný. Jako, jo. Ta cena těch podlahovek je, já nevím, to ani neumím vyjádřit, kolik míň je to oproti tepelku, jo, třeba 300 000, jako, jo, to je úplně hodně peněz. No, takže jsem jednak toto vypočítal, druhak jsem si začal dělat ty výpočty té ztráty domu, kolik budeme platit zhruba za to topení a tak. No a potom samozřejmě jsem narazil, nebo věděl jsem, že má Jablotron ten Coolbreeze a oni tam propagují do těch nízkoenergetiáků a do těch pasivů ten jejich systém, oni tomu říkají systém 21, že zónově se to všechno reguluje, komunikuje to jakoby trošku se sebou, takže by to mělo tak trošku se doplňovat a mělo by to snad fungovat, že Coolbreeze trošku přihřeje, když bude velká zima, než prostě podzim by to mělo nějakým způsobem utáhnout, jaro možná taky. Uvidíme. A zima samozřejmě dotápět těma podlahovkama. No, uvidíme, jsem samozřejmě zvědavý, jak to bude fungovat. Boiler nakonec mě zaujal ty drážice, ten jejich, co využívá to je prostě tepelko takové. No. Takže ten boiler vlastně, zase mi bylo řečeno, 40% spotřeby je ten boiler. Jako, jo. Tak když jsem to viděl, zase jsem elektrikář, takže fotovoltaika, že klasika, plus toto, no. Tak uvidíme, jak to bude, no, s tím systémem. Takže ještě mi pověz, já tady vidím na zemi různé barvy těch kabelů, nebo jestli tak, tam jeden vodičů teda. Přesně, studené konce vlastně se můžou krátit, červený nebo oranžový je ten, který hřeje. Pak máme studený konec, který se zapojuje do krabice. Jo, s tím, že vlastně já mám kabely takové, že mám 2 studené konce, jsou kabely s jedním studeným koncem a konec jeden je jakoby, že se může kdekoliv ukončit. Je to levnější varianta, když mám 2žílový, než jakoby 1žílový kabel. Jo. Takže
černá, modrá fáze 0, klasika, že? A musím je přivést zpátky do krabice, musím se tam vrátit. Je to trošku složitější na instalaci, ale je to levnější. Kdyby si to někdo dělal své pomoci a třeba by si to chtěl usnadnit, což bych trochu možná doporučil, protože pak jak člověk se už k tomu blíží, tak jako narazí občas na to, že s tím bojuje. No. Takže ten jednožilový kabel mi přišel takový o dost jednodušší. My máme dvoužilový, tak jsme se museli vrátit. To znamená, to je studený konec, který já můžu zkrátit kdekoliv. Jo, tam, jak mi to vyjde, tak jedu a zkrátím si ho. A zapojím vlastně v krabici. Máme to udělané tak, že si uděláme zásuvku, budeme mít dvojrámeček, tu bude záslepka. Chci do toho ještě vyrobit ledku, která mi tady bude třeba přisvícovat dolů, nebo mi bude svítit na mě, že uvidím, že to zrovna třeba jede nebo nejede. V každé místnosti mám čidlo, s tím, že systém ještě trošku řeším, jestli to bude, no, co to bude za regulace. Ještě trošku zjišťuju, protože si to chci zase samozřejmě sám a chci do toho umět zasáhnout a takové věci. Jo. Takže jestli to bude Loxon, kdybych se musel asi zajít na školení, to je jedna věc, s tím bych potom propojil možná žaluzky a tak, takže ještě trošku řeším, no, tady ten detail, ale klasika zaregulované, to je tak, že mám v každé zóně ten termostat a budu to řídit, no, bude se to snad nějak řídit samo. No. A vidím vychytávku, kterou sám nepoužil, ale znám ji z internetu a to je záslepka před vůdkama. No, záslepka, nevím, jestli bych to úplně doporučil, protože zedníci si to vychvalovali jako hodně, ale nevím, jestli to uvidíme vedle. Přitom, jak se to sundává, a to jsem fakt jako jel přesně podle pokynů všech, kteří už si měli nějakou zkušenost a doufám, že teda když mi to nezakryje, tak to opravím, ale jak je to třeba pár milimetrů utopené, člověk má do toho zatlačit třeba spodkem kladívka, to se vylomí. Já osobně jsem to vzal tak, že jsem vzal šroubovák, druhou stranu, hodně jsem klepal, a to už jsem jako fakt při zatvrdnutých lomitkách, to popraskalo, vypadlo to a vytáhl jsem to, ale stejně mi to jako, nevím, no, zedníci byli jako spokojení, si to pochvalovali, ale nevím, no, jestli bych to znova jako do toho šel. Jo. A navíc je to docela drahé. Jako jestli mě to stálo 5 nebo 6 korun, ten jeden kus, říkal jsem si, tím, že jsem elektrikář, budu to používat dál a dál na stavbách, tak jsem říkal, jo, dobré, koupím si to a pak to využiju, ale no, nevím, no, jako, jestli to úplně můžu doporučit, no, jako, no, nevím, no, každý si udělá takhle nějak jako sám, no, ale je to takové, no. Takže tak. Dostaneš vlastně od výrobce, nevím, jestli to můžu říct, zase je to Phoenix, je to náš český výrobek, je to v Jeseníku, pošleš jim půdorys, oni ti napočítají podle tepelné ztráty domu, vlastně obvykle není to moc, je to dost, je to kolem 70 W na metr a oni ti pošlou rozteče a pošlou ti délky kabelu. Jo, s tím, že vlastně hodně jsem četl na internetu, ježíš, to má 160 W na metr a 100 W na metr. Ne, to si určí člověk sám, jo. Ty dostaneš kabel a dostaneš rozteč. Ale stejně já jsem to tady ještě přepočítával, protože třeba tady je skříň, pod tou skříní to nemám, ta to bude vždycky, jako jo. A teď si to spočítáš, jestli teda můžu odhalit nějaké ty typy, tak šablona, a to jsou milimetry, prostě tam nejsou 11 cm, 10, jo, že by to bylo super. Zase to tak super není, takže máš třeba 12,4 mm, 12 cm, 12,4 cm. Uděláš si šablonu, 12,4 a jedeš. Přiložíš, druhý ti to tam drží, ty si to dáš tady, přichytneš, on to napne. Já tady mám od kolegy, který to dělá, doufám, že mě neseřve, že prozrazuju nějaké typy a tady mám hůl a jedu holý. Cvák. Jsou i ruční přichytky, z toho bych se asi úplně zbláznil, takže jsem rád, že mi to kolega tady zapůjčil. Díky, kdyby se na to díval. Tak, že vlastně ta hůl je super, jo, na to. Takže tak. Pokud můžu taky nějaký tip, tak ta hůl se oficiálně jmenuje tekrovačka. Jo, ale no, oni to prodávají na Phoenixu jako hůl. Proto říkám hůl, protože přímo se to prodává, stojí to snad 4 000 nebo kolik. A vidíš, že ty jsou origo, jako jo, ty jsou originál. Přímo ten Phoenix prodává jakoby originál tady tyhle ty přichytky do hole, pak jsou ruční, ty tu někde tež mám a ty jsou trochu větší a ty mají takovou plošku, kde si to zacvakáváš, protože z toho by tě asi za chvíli bolely.
bude beton. Přesně tak, proto je to tady takhle teďka za to, ale to jsem dneska dodělával a právě jsem tady dal i vysavač, ať nejde vidět, jak jsem se tady bojoval s tím, že jsme tu udělali malinkou botu, že vlastně toto je v pohodě, ale protože já instalátorovi všechno chystám a pak to spolu taháme, ten můj kamarád. No a zapomněli jsme samozřejmě na odkap, na to, že takže jsem to musel v podlaze tady s tím bojovat a nevypadá to moc hezky, takže jsem to radši zakryl tady touhletou folií, než jsem věděl, že přijdeš, tak říkám, hodím tu folii, ať to nejde vidět. A pod vysavačem je schovaný co? Tam je zapěnované díry různé, jako je to škaredé, no, prostě, jako moc to netoč, ale jako snažil jsem se, víš co, dopasovat to, je to všecko jako v pohodě, ale vypadá to škaredě. Taková, mělo by to těsnit, doufejme, ale nevypadá to moc na kameru hezky, podle mě. No, každopádně tady je moje království, jo. Rekuperačka je toho trochu víc, než obvykle, protože Cool Breeze jako takový vyžaduje trochu víc těch, no jak to říct, těch vývodů. Jo, že do vlastně podkroví každý pokoj má 2 vývody, aby to trochu uchladilo. Zase, aby to uchladilo, mělo by být, doporučuje se prostě mít stínění, jo, na těch oknech. Jo, protože ono to je vlastně takové malé tepelko, které honí ten vzduch. Uvidíme, co to bude dělat, ale říkali mi teda, že stínění se doporučuje, protože by to nemuselo, to má odběr nějak jako málo, jo? To není žádný, to je jenom do zásuvky. Takže má se zastínit, no, aby to bylo všecko super. No a vlastně to mám takové tu bude měníč na fotovoltaiku. Rozvaděč na fotovoltaiku musí být samozřejmě samostatně, takže tu bude fotovoltaika. Zase jsem elektrikář, takže jaká bude fotovoltaika, uvidíme, ale něco vymýšlím zase. To ještě, mám to nachystané na všechny různé varianty. No. Takže tak. To mám ještě rozvaděč, že na to ovládání těch jak žaluzí, tak tam chci mít na ty podlahovky, chci boiler nějak řídit a chci mít přehled o spotřebě, takže bude tam nějaký, buď ten Loxon, nebo uvidím, co tam ještě. Vždycky říkám asi Loxon, ale ještě vybírám. takže tak. Tu bude boiler, s tím, že jsem teda přišel na to, že existuje boiler s tepelným čerpadlem, takže ještě vyřeším, jak dostat ven ty 2 trubky. No. Mimochodem, tady bude jednotka, říkám futura, tady bude jednotka a pod jednotkou může být pračka, sušička. Jo, takže jsme to udělali tak, aby jsme tu měli jednotku, tu bude pračka, sušička a tu je ten modul, který chladí a dohřívá ještě nad tím. To je navíc. Jako. Takže tak. Můj kamarád staví před náma je o takovou, já vždycky říkám, o několik etap, ten mě mimochodem přivedli na tvé videa. A ten vždycky něco vymyslí a pak to spolu konzultujeme. Jako, a říkáme si, to by mohlo být to. A on říká, hej, přišel jsem na to, že ty rekuperace do těch baráků prostě já to chci. Ne? Že ten barák uzavřu a to říkám, co to je rekuperace, tak jsem to začal zjišťovat a on říká, pojedeme na školení, uděláme si školení, jako taky elektrikař. Uděláme si školení a uděláme to u mě doma. Říkám, no tak jeden den školení, řízky jsou tam, jídlo, znáš to, takže říkám, jo, uděláme si výlet. No a tam nás to docela jako hodně zaujalo, protože nám o tom vyprávěl, říkal, samozřejmě taky je to takové, že oni chcou, aby jsme to těm lidem, ti montážní partneři, aby jim to nabízeli. Že? No takže celkem mě to nadchlo, tak jsme to udělali u toho kamaráda. Pak mi volá ještě kamarád jiný, který si stavil domek, že chce elektroinstalaci a že bude mít rekuperaci. Říkám, my děláme i rekuperaci, takže máme další rekuperaci a teď děláme to a říkám si, jako nechci to říkat úplně nahlas, aby to neviděl někdo ze Vlotronu, původně jsme tam jeli jenom kvůli toho, že si to uděláme sami. Ale zaujalo mě to a myslím si, že když přijde další zakázka, nějaký domek, tak jim zase můžu jako rekuperačku třeba udělat. Jako, jo. Takže jsme takhle jsme přišli k té rekuperaci. No. A říkám, kamarád je přede mnou a ten vždycky něco řeší a stropy a to a vždycky mi říká, hej tyjo, stropy, Itong, ekonom, jako super, skládá se to do sebe.
tak to taky, jestli teda můžu pokračovat tady v tomhletom, tak stropy je taková zajímavost pro lidi, kteří znáš to ekonom určitě, protože jsem tam viděl, že jsi tam měl dokonce video, koukal jsem na to, ale přišlo mi to dobré pro lidi, kteří to, jako říká se tomu ekonom, asi kteří si to jako takhle míchají sami a dělají si to. Když nám tu přišel ten domíchavač, ty to byly pecky, já říkám, Hrome, já to nestíhám, jako jo. Teď se nám to dělal na tom nepořádek, teď jsme to museli škrábat, jo. To bylo celkem peklo, asi znova bych do toho nešel, se přiznám. Vypadalo to jako hezky na tom obrázku, možná kdybychom si to míchali sami a dělali, tak je to super, ale jak přijel domíchavač, tak to a rychle, to teklo, já říkám, no švink tu byl, že, no jako celkem, no jako tak trochu to bylo takové náročnější, no. takže tak, no. Úplně zatížil a to staticky to. Já jsem tam našvihal i jako prostě 10 Roxor, aby to pořádně drželo, jako, ale čekám už takové ty komentáře, mu to spadne na hlavu a podobně. Já říkám, až přijde tornádo, tak se schováme tady s rodinou pod schody a ty by měli vydržet. No, tady je koupelna, sprcháč, klasika, tak jak se to dneska dělá, jedna koupelna nahoře, jedna dole. Jo, tu se udělá, tam bude zastěnán beton, samozřejmě spády a tak, jo, klasika, no. Takže tu není asi nic neobvyklého. Úplně po celý čístce. Sprchač jsem vymyslel, nevím teda, jestli to je dobrý nápad, že bude takový ten, jak se říká dneska po americku, walk-in, jo, že se tu udělá sklo, které bude tady končit, tu bude, ještě nevím, jak to vyjde, že tu bude prostě čistý průchod, přijde mi to takové čisté, hezké, že se tam bude vcházet a nebude se to zavírat. Žena s tím trochu nesouhlasí, že má strach, že to bude prostě mokro a uvidíme. Když tak změnit se to dá vždycky, ale jdeme do toho, že to bude takové čisté, moderní. No. Uvidíme, co na to internetoví odborníci. Kolega mi vlastně doporučil, že dát si klasické rohože pod do lepidla pod dlažbu. Dá se to využít totiž na podzim, na jaře, když chce mít člověk komfortní teplou podlahu, tak si to sepne jenom čistě a má to teple. Když to tady no toho se nedá čekat, že bude teplá podlaha. Jako jo. Toto je takové nízkoteplotní. Tady v tom případě se to vlastně položí pod to lepidlo a bude to fungovat i tak jako na ten komfort. Plus bude žebřík, který chci taky ovládat tou regulací a ještě ten žebřík tady bude, no, který může trošku něco přitopit. A nebo si ho můžu ovládat, jak chci. Zajímavost o rekuperačce od Jablotronu, samozřejmě jiní výrobci to trošku hejtujou. Mají to ty tlumiče, protože tam je vlastně ten L-tampický výměník, jestli to říkám dobře, nejde to přes jazyk, může to třeba vytvářet nějaký hluk a podobně, tak jsou ty tlumiče, funguje to fakt dobře, viděl jsem to na vlastní oči a nejde nic slyšet. Jo, takže takové ty komentáře konkurence, kterou jsem procházel, Zender a podobně, že to bude Krawall. Krawall to není, funguje to slušně. Jako, fakt jsem to viděl na vlastní oči a je to na vlastní uši a je to v pohodě. Zakrytí oken. Zakrytí oken, zajímavost, dostala za úkol moje manželka. Je to klasická strečka černá a funguje to docela dobře. Mám to právě od toho svého kamaráda, který je přede mnou, tip na úplně jednoduše, dej tam strečku, stačí to. Jo? Takže jsme to udělali takhle a fakt je tu jako celkem tmá, no. když nemám tady otevřené ty okna. Takže tak, no. Co ještě bych ti k tomu řekl? Pojďme do obyváku. Jo, obyvák, dobře, tak pojďme. Takže obyvák klasicky zase, je to furt stejné, kuchyň, obyvák, krb tady, plánovaný, ještě komín bude venkovní, jo, to jsme zase zvolili takovou variantu ekonomickou, Bůh ví, jestli nám to Evropská unie nezakáže, takže jsme říkali, pojďme to udělat úplně co nejjednodušeji, stejně se to bude zapalovat 3krát do roka, to mi je jasné. Takže krb, kuchyň, ještě tu bude nějaký ostrůvek, ten je takový, nebo je to plánované prostě do L-ka, jo, zase pod tu kuchyňskou linku nedává se to. Ale otázka, bude to, nebude to, takže vynechal jsem vyloženě L-ko, uvidíme, jak to dopadne. Když to bude pod tím, musí tam být zase nožky, jsou tam, musí se to, jakoby, ať tam jde nějaký vzduch nebo něco, jo? Takže určitě se to nerozbije. Jo? Je tam prostě, musí tam být 4 cm aspoň na nožkách. Takže jsem to zvolil takhle, říkám, nevíme, co bude do budoucna, třeba se s tím bude hýbat. Udělalo se to takhle.
sedačka, televize, to bude takové moje. A okno, HS portál jsme zvolili, prostě tam je ten výhled na to se nám líbilo, takže to je na ten jich. Tady bude tlačítko, ještě zajímavost o rekuperaci znáš, asi víš, prostě můžeš si cvaknout po tlačítku, které způsobí přetlak, jestli to říkám dobře, myslím si, že jo, že něco se stane s tím tlakem v tom baráku a líp se ti potom zapaluje krb, jo. Takže tu bude ještě tlačítko, to je taková zajímavost, no. Takže tak. Ty podlahy, trošku jsem to natunil, jak říkám, dal jsem šedý, s tím, že tady pod kryb jsem dal 250, kdyby náhodou něco, ale asi je to zbytečné. Zase přemýšlel jsem nad tím a zvolil jsem variantu, byl tu podlahař, říká, dej si tam beton, já říkám, ale to bude tepelný most jak blázen, já říkám, to tam přece mi tam nedáte beton, jako jo. Tak jsem pak s obchodákem z polystyrenu mi říkal prostě buď XPSO, a nebo tu 250. A 250 měla lepší parametry, co se týče toho prostupu, takže jsem udělal 250. Tunel, klasika, však to znáš, na kabel pro strčení. Zajímavost, používáme vzduchotechnicky, nevím, jestli to už někdo zná, ale je vzduchotechnika, velký tunel, má koncovky, které jsou redukce vlastně na kulatý, z hranatého na kulatý, dám, pak to ještě trošku musím, protože nám to trochu leze ven, tak to trošku ještě jako odřežu, ale je to super, všechno tam leze, takže... A důvod, proč si nezůstal u čtyřhraného, ale přešel si na kulatý? Protože to jakoby... No, když to řeknu blbě, to bys musel vidět, ten kulatý je úplně, on vlastně mi udělá to, že ten hranatý tady skončí, tu na to narazíš a už máš kulatý, jo. Ten hranatý by se ti ohnul a musel bys to hodně, bojovala by se s tím, takhle to tam jenom dáš, tuto půl centimetra zařízneš a je to hotové, jo. Je to takové lepší, než kdyby tam ten hranatý, to by si musel seříznout a celkově by to asi nevypadalo. Jsou různé varianty osvětlení schodů, LED pásky, dělám to v práci a už toho, jako, tolik mě to nebaví, když třeba dělám na svém tu elektrikařinu, než když dělám třeba zednickou nebo pokládám polystyreny a podobně. To mě trochu naplňuje, ale když přijdu z práce a zase mám dělat tu svoji práci, tak jsem říkal, nebudu žádné tady frézovat, nějaké LED pasky a různé, jak jsou na instačích, že ti to najíždí a takové věci. Říkám, jednoduše si dám tady prostě ty nejjednodušší světilka, ty budu mít tady ovládané první a poslední čidlem, nebo já to mám nachystané na čidlo vedle vypínače a bude to jakoby úplně podle mě dostačující, jako jo. Ale říkám, přemýšlel jsem nad tím a dáme klasiku. Takže tak. Tu se vlastně máme šalung, aby to mohl zalívat. Schodiště, zase zajímavost, nevím, jestli to tam dávat, protože spousta miliarda hejterů. Jsme si ten prostor nechali volný, jo. S tím, že záchod jsme přesunuli do koupelny. Máme 2 záchody a doma jsme vždycky měli záchod spojený, nějak jsme to neřešili. Takže žena umí na klavír a takové věci, takže tu bude si moc hrát, ale stejně tady bude fotbálek, jako jo. Bude stolní fotbálek. Tady jsme to zvolili, docela jako zajímavost, nebo těžké bylo sehnat místo na tu rekuperačku nahoru. Jednak přes ty stropy, ať nejdem do těch želez a betonu, ten Ytong Econom je super v tom, že se do toho dobře dělají díry. To je úplně bomba, jako jo. Velká výhoda, ale nakonec jsme zvolili variantu, že se tu ze sadrokartonu udělá příčka a ty rozvody té rekuperace dáme do té příčky. Jo, nevím ještě, jak to vyjde nahoře, to bude hodně zajímavé, ale to je taková věc, kterou budeme řešit potom jak se k tomu dostaneme. No. Jako jinak to nešlo. Takže zase klasika, nějaké světýlka na čidlo, nic extra. Tu bude koupelna, sprcháč, vana, ten záchod teda spojený s tou koupelnou. A klasika, no, zase jak dole, žebřík a podlahovka přímo pod tou dlažbou. Jo. Takže tak. Koupelna číslo 2. Kolik je vaty ve střeše?
Vata je zajímavost, zase přepočítaval jsem, vylepšoval jsem, jak to dělám rád a přemýšlel jsem hodně. Vaty máme 33 cm, 0,35 jsme vzali a ještě vlastně na tady trošku, myslím, že teď doufám, že nebudu kecat, viděl jsem to u tebe, jsou tu krokvové nastavce, tady jsme šli do toho systému trošku drahší, ale na své pomoci mi to uvidíme. Uvidíme, jak to bude teda se s tím pracovat. První tip, nedrží to, protože jak jsou tu různě, prostě tu teplo, zima, tak to se odlepilo. Samozřejmě nedrželo mi to, takže jsem dával do 2 řad, už jsem si to dal do laseru, dával jsem tam ty akustické závěsy, už jsem si je tam dal, aby mi to drželo. Jo, s tím, že vlastně zase originál Velux, já jsem to viděl u tebe na videu, je to super, podle mě jako parádně se to tam všecko, tenhle systém mi přišel fakt jako, tohle bylo super. Horší už to lepení, přišel jsem na to, že asi jedna věc, která jako fakt, musím říct, že manželka je lepší než já na té stavbě, je když lepila ty pásky, jako jo, to jsem nechal ji udělat a myslím si, že to zvládla, že se s tím poprala dobře, ale to já jsem s tím jako, moc mi to nešlo teda, jako přiznám, to je věc, která není taková hrubá stavba, takže to bylo pro mě takové utrpení, no. Takže vlastně vatu jsme to a ještě zajímavost, že furt ještě přemýšlím, protože na Rigipsu píšou, že vlastně můžu ještě tam přidat trochu vaty pod tu parošku. Přemýšlím zase nad tím přemýšlím až moc trochu, že bych ještě přidal, ať i na základě toho, že tu máme nějaké to vytápění a to, že fakt srazit ty ztráty co nejníž. No. Takže ještě trošku jako takhle přemýšlím. No. Vlastně budou ještě takové ty balkonovky, bude tam sklo nebo něco, to uvidíme, co tam ještě vymyslíme. V projektu je sklo, no, že bude. Takže tak, no. Co bych ti ještě řekl zajímavé? Bojoval jsi nějak trám a zeď? No, to byl problém, protože dávali, jak jsme to dělali. My jsme to, no nevím, to jsi mě zaskočil. Já vím, že jsme měli problém s tím, že někde jsou trámy schované ve zdi a s tím byl problém s omítkou. Jo? Tam jsme museli dávat polystyren, ale tady normálně si myslím, že tam je jenom pěna. A nejsem si jistý. Fakt teďka mě zaskočil, to už zase je toho tolik a myslím si, že jsme to nespojovali, protože že by to mohlo praskat, ale nejsem si jistý. Fakt, a myslím si, že ne, že jsme to jenom nějakou tou lepicí pěnou vzali na zdivo. Takže tak, no. Zajímavost 51 tady nahoře ještě, našla by se nějaká? Zajímavost 51. Tady to je klasika, no. Ložnice jsme chtěli mít výhled, jestli chceš kouknout, ten je celkem pěkný. My jsme jakoby bojovali zase s projektantama, ceny a takové ty věci a celkem jsme měli i smůlu. Pak jsme našli dobrého projektanta a že jestli máme nějaký nápad. A my už jsme si tak jako trošku kalkulovali, že si vezmeme typový domek, jo. Jenomže ten typový domek byl malinký. A ta stránka vypadala tež tak jako, já jsem tomu moc nevěřil, říkám, je to takové zvláštní, aby potom, já mám rád ten kontakt s tím projektantem a kolikrát já mu zavolám, hele, máme tady překlad, něco řešíme, potřebuju to třeba pořešit nebo nějaké změny. Takže jsem vzal typový projekt, šel jsem za tím projektantem, říkám, takhle bychom se to představovali, ale chceme otočit schodiště, chceme tady změnit tu šatnu, chceme to. A on vzal ten typový domek, natáhl nám ho na každou stranu o metr, prohodil pár věcí a bylo to hotové. Jako dalo by se říct, no, asi to nebylo tak jednoduché, ale původní vlastně vzor byl typový dům. Tady zase žena chce, ať to jde vidět, takže tu máme takové ozdobné 2 trámy, které manželka chce si jakoby trošku, jak to říct, no očistit a budou takový jako design tady, no. To je zajímavost 53. Když by si, Bobe, měl možnost, šel by si stavět zase? Bungalov. Já vždycky říkám, jak někdo mi říkám, až za mnou přijdou moje děti nebo někdo, že chce stavět, říkám bungalov, jinak do toho nejdu.
Zase jsem slyšel názor, že není to zase tak jako taková změna, tak to, že tam je zase, já si říkám střecha, jo, přivezou ti vazníkovou konstrukci, je to jiné, zatepluje se to, sypeš to tam v uvozovkách, říkal jsem si, tyjo, tak asi bungalov bych chtěl, jako kdybych se mohl možná asi ani ne, možná bych změnil ty stropy, jo, protože nahoře ten ekonom nám udělal celkem jako, bylo to takové, a jsem to se snažil trochu vylepšit a ten strop bych možná udělal trošku jinak. Jestli kdybych se vrátil v čase, tak bych trochu líp už věděl, jak základové pásy, s tím, že jsme to tam nalili, roztáhli jsme to, říkali jsme dobré, pak se to rovnalo, ty ztracenka. Dneska už bych si na to dal pozor, fakt bych si to udělal dorovna a pomalu na sucho bych si to tam naskladal, jako když jsem to viděl i někde na těch videích. Jo. Takže toto, ale no teď jako stavět teďka asi jako mě to celkem mám toho plné kecky, jak se říká, takže tak za 2 roky bych jako asi do toho šel. A chtěl bych třeba zkusit, viděl jsem pěnu, no, že bych šel do heluzu s pěnou, nebo teď tam dával to video, tam je ta malta, která to vypadá jak barva, takže říkám, to jsem vůbec nevěděl, tady toto. A možná bych rád vyzkoušel zase něco jiného, jo. Takže jo, asi jo, ale dal bych si tak rok, 2 pauzu určitě, no. Takže tak. Vlastně stropy. Ty jako jsi zmínil několikrát, že tě trápily. Když bys si šel stavět a měl by to být třeba tenhle dům, nebo ještě teď, než to dokončíš, bys nemusel jít stavět. Ale kromě těch stropů je ještě něco, co bys dělal jinak? No, to je otázka. Vždycky na něco narazím, pak to vyřeším a zapomenu. No. Ale ty stropy, jak se k tomu vrátím, jako měl jsem tu 6 kamarádů, děkuju mimochodem za pomoc, měl jsem tu 6 kamarádů, to byly pecky, jako jo. My jsme 2 byli nahoře, oni nám to nosili, skládalo se to bylo neuvěřitelně jak rychle. Jeden den jsme nahodili nosníky, druhý den jsme tam skoro všechno naskládali, pak se dělali do řezy. Jo, takže zase nemůžu říct, že to zase bylo jako tak špatné, ale možná určitě bych to asi chtěl zkusit z toho systému, jak oni to mají ten standard nebo prostě ten klasik. No a jinak, co bych udělal? No to je dobrá otázka. Asi nevím, no, já jsem celkem tak spokojený. Asi. Tak jinak, tak když teď tě budou sledovat lidi, kteří se třeba chystají teprve stavět a říkají si, mám jít stavět, nemám jít stavět, co ty bys jim poradil nebo doporučil? To je dobrá otázka, no. Jako já tím, že se pohybuju v tom stavebnictví, tak u mě byla jasná volba mezi bytem, Opava drahé byty jako blázen, a stavěním domu, jo, protože jsme uvažovali minimálně 4+1 kvůli těm dětem. Jako, když jsem viděl ty ceny, tak jako když mám zkušenost a pracuji mezi, řeknu, elektrika, instalátor, tak bych asi neváhal, jako, jo. Ale určitě, jak to říct, no, bych si to vždycky bych si, my jedem pecky, jako jo, že možná bych někdy trochu zpomalil a víc se nad tím zamyslel, řekl si, hele, odsunu to zalití té desky od týden a ještě si to radši pořádně projdu, jo, že trošku takové honění, no, že asi to bych možná trošku změnil, že to jedem jako na takovou naknap, no, ale jinak asi nic, nevím. A stavěl jsi i všední dny, nebo jsi se sem dostal? Všední dny taky. Já jsem živnostník, takže jsem jakoby někdy člověk skončí dřív, někdy později, jak kdy. Tak když jsem skončil dřív, tak jedu prostě jedu odpoledne, někdy odpoledne i později, záleží, co dělám. Třeba když vím, že mám teďka doložit pár polystyrenu, tak jezdím skoro, protože když to řeknu blbě, tak někdy se to nevyplatí tu 1-2 hodiny, jako než člověk rozbalí vrcek, cesta, všechno. Ale jsou práce, které mám rozdělané a mám tam polystyren, mám tam řezačku, tak můžu přijet na 2 hodiny. Jo, ale že bych třeba si chtěl míchat lepidlo nebo něco, to ne. Takže některé dny jsem jezdil, teď jezdím třeba po odpoledne, ale některé dny jsem prostě radši říkám, budu díl v práci, vezmu si v pátek volno, v sobotu a v neděli pojedem pecky. Jako jo. Což je lepší, než kdybych tu každý den jel na 2 hodiny a ve finále udělal třeba polovinu práce. Takže takhle se mi to zdálo jako lepší, no, že fakt i to nadšení od rána se dělá, tak je to takové lepší a když já tu přijdu po práci, tak jo, takže je to takové, za mě nejlépe od rána začít, no, jako takže kolikrát jenom prostě, já řeknu, hele, prostě dneska tu budu do 7 a Zlato, nechceš to, že bychom si třeba něco sedli někde, říkám, tak víš co, to neuteče, pojď, jebnu s vercajkem a jdu třeba, jako skončím dřív, jo.
Ale že by to byl nějaký průser, to určitě ne. Ale jsou tam samozřejmě situace, však to tak asi je všude. No. Takže tak. No. A to byl příběh Boba, který si téměř celý svůj patrový dům z porobetonu postavil své pomocí. Bobe, klobouk dolů. Pokud i vy stavíte své pomocí, budu rád, když se mi ozvete. Rád za vámi přijedu s kamerou a ukážu vaši stavbu dalším svépomocníkům. Stačí se přihlásit na stránce Příběhy svépomocných stavebníků. Odkaz najdete dole v popisku videa. Díky, že jste sledovali až do konce. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a nastavte si odběr kanálu Svépomocí.cz, aby vám neuniklo žádné další video. U příští prohlídky brzy na viděnou, do té doby se mějte pěkně a ať se vám daří. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Svépomocí.cz. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo napište komentář. A pokud si nechcete nechat ujít žádné z dalších videí, klikněte tady vlevo na tlačítko odběr. Mějte se pěkně a ať se vám daří.